Čau lidi, já jsem Mike a tohle je moje druhý video, takže nebudu takhle jakoby říkat ve videích, jaký to je video, to je trochu docela jakože blbý, ale není, no nevím, jak bych to nazval, ale v tomto videu si ukážeme nějaký ty blbosti, co se dá udělat třeba na Google nebo na Facebooku, nebo no na Facebooku radši ne. Vy jste se mě pak hodně přidávali, ale v popisu máte Facebook, možná tam bude i Twitter a Instagram tam nebudu dávat. Nechci, abyste věděli, jak vypadám, ale nejsem moc malý, jo. OK, tak mám 169, a fakt ale 169, ale o to teďka to fakt nebudeme rozebírat. Jdeme na to, takže když si do Google napíšete ASQ, tak se vám, co to kurva je, tak se vám takhle nakloní obrazovka, lehce, neříkám, jo, lehce se vám takhle máte, ale to docela cool. Když si do YouTube napíšete tohle use the force look, nevím jak se to píše, nevím jak se to čte, ale možná se to, tak se vám takhle divně budou hejbat ty videa nebo ikony nebo takhle. Prostě je to docela cool, epic. Jo, a hejbe se vlastně úplně všechno, hejbe se váš tady to, nevím proč tam nemám toho a tam na tom ten klobouček, teda čepičku, ale nemám, bude se vám prostě, kromě tohohle se vám bude prostě chýbat všechno. Jo, tohle ne, jo, jenom to YouTube prostě. A tohle to ne, to je škoda. Jdeme na další. Druhá blbost je toto, že napíšete geek a co to má být? Já jsem zase napsal blbě. Nebo to vlastně nejde, nebo... Aha, tak to už nejde. OK, dobře. Pak tu máme další a to se jmenuje Beam Me Up Scotty. Beam ne Scotty. A to je takovýhle, že to bude takhle mizet a zase se to bude dávat. To je taky docela jakože super, no. Tak to bylo asi všechno, jinak to bude taky možná moje série, ale nevím. Možná to bylo takový jenom malý, ale nevím. Prostě to bylo všechno. Z tohohle mého takového prostě videa. Takový jo, zvláštního videa a já se vám loučím a čau. Ne, budu kopírovat. Čau.